Dobrý večer. Ráno začínalo často mlhou a dokonce i rosou. Minimální teploty totiž byly od 5 do 19 stupňů Celsia. První bouřky se objevily na západě Čech už dopoledne a postupně procházejí celým Českem. Pokračovat budou i v noci a ráno. Další vlna bouří nás čeká zítra odpoledne a v noci na čtvrtek. V ní budou bouřky ještě silnější než ty dnešní. V oranžových regionech na té levé mapě můžou padat kroupy větší než 2 cm. Přívaly vody můžou způsobit lokální záplavy a ničit můžou i prudké poryvy větru. Už dnes prošly silné bouřky rakouskými korutanami a výsledkem byly polámané stromy, poškozené střechy domů a zničené elektrické vedení. Tisíc domácností nemělo elektřinu a hasiči museli 120 krát vyjíždět. Taky zítřejší bouřky projdou velkou částí Evropy. Varují před nimi meteorologové od Francie až po Slovensko a Maďarsko. I tady platí, že v oranžových oblastech budou silnější než ve žlutých. Kolik dešťové vody čekáme v noci a ráno a nakolik zítra odpoledne se máme připravit, je v mapách. Uh, vidíte ten oranžovo-červený pás od Jižních Čech až na severovýchodní hranici se Slovenskem. Tam bude vody nejvíc, ovšem může jít klidně o uh, Takže dnešní idylické počasí na horách se zítra výrazně promění. Ochladí se zhruba o 5 stupňů Celzia. I když zítra při bouřkách zřejmě koupaliště nebudou tak plná jako dnes, už ve čtvrtek se počasí uklidní a i po ochlazení zůstanou teploty kolem 25 až do 27 stupňů Celzia. Na dalších mapách to máme barevně. Zítra ještě na Jižní Moravě i slabě přes 30, ve čtvrtek tak do 27, možná, že na jihu až do 28 stupňů. A jedno smutné výročí. Přesně před 17 lety začaly v Čechách deště, které vyústily ve velkou povodnosti povodeň roku 2002. Už 7. srpna vystoupily menší toky z břehu a deště s menší přestávkou pokračovaly až do poloviny srpna, kdy Vltava a později i Labe kulminovaly s průtokem vyšším než je stoletá voda. A historie po druhé Letošní červenec se v Pražském Klementinu zařadí mezi 10% nejteplejších v historii měření. Konkrétně mu náleží 17. příčka v pořadí od nejteplejšího. Na konci řady ty nejchladnější července jsou většinou z dávné doby. Figuruje mezi nimi ale rok 1980. Za posledních 39 let už tak studený červenec nikdy nebyl. Největší dánský park větrných turbín je těsně před dokončením v Severním moři. 49 gigantických turbín je schopno zajistit elektřinou až 425 tisíc domácností. Pro srovnání to jsou zhruba tři čtvrtiny Prahy. Už od 24. července teploty v japonském Tokiu překonávají 30 stupňů Celzia. Organizátoři olympijských her se začínají letních veder obávat, protože jsou v Japonsku čím dál častější. Pro fanoušky tak chystají mlhové spreje a pro sportovce zastíněné nebo klimatizované odpočívárny a distribuci vodních a ledových balíčků. Teď se ale podíváme na sociální sítě. Hned ten první obrázek je. Jeden ze znaků, které dnes by se vyznačovaly tím, že jsme registrovali změnu počasí. Jednak to byl kousek halového kruhu, tady je to čepička nad oblakem. No a ta změna samozřejmě přišla. Takhle vypadaly malé kroupy, které zaregistrovali v Bělé pod Pradědem. Jak se vyvíjely bouřky odpoledne, to je dobře vidět taky na téhle mapě. Teď už míří na Moravu a do Slezska, ale celé odpoledne byly častější v Čechách postupně se dostanou i dál na východ a ještě tím bouřky nekončí. Od západu jich totiž bude přicházet i v noci dost. Nové přijdou zítra a počítejte s tím, že jak v noci, tak přes den se můžou vyskytovat docela silné bouřky s kroupami, přívaly vody a silným nárazovým větrem. Je taky vidět, že nárazy větru můžou být až do 90 km v hodině, hlavně ve východní polovině země. Tady jsou minimální teploty, maxima budou zítra na západě už jen kolem 25 stupňů, na východě ještě do 31. No a teď se pojďme podívat, co nás čeká v dalších dnech. Ochlazení bude jenom na jeden den, následujících dnech pátek a sobota už zaznamenají nové oteplení. A z pondělí na úterý zase velká změna. Teplota půjde dolů. Teď u